jsme věděli, že dneska to dáme do posledního hráče vlastně, že to bude boj pro nás a tak to i vypadalo na hřišti, když šance byly, ale zaslouženě Motorlet vyhrál. První gól, ale potom se po pár šancích a potom gólu se ta hra vyrovnala a i Kopanina si něco vypracovala. Tam naděje stále žila. Naděje žije vždycky, no. Já jsem tomu věřil, tak jako věřil. Doufal jsem, že bychom mohli dát nějaký náhodný gól, pak bychom to mohli ubránit, ale to jsme nedali, no. My jsme za tři zápasy dali jeden gól, tak nás to trápí, útok nás trápí, no. Tři zápasy, nula bodů, jaká je atmosféra týmu? Jaká může být, no. Do toho jara jsme chtěli stoupit přesně obráceně a neřekl bych, že se jako podepsali ty dva předchozí zápasy, že jsme prohráli 90. Jako to vždycky musíme v pondělí hnedka zapomenout na to, ale musíme, jak jsem to říkal minule, no, musíme zabrat příští zápas doma z Litolí. No. Takže po porážce 3-0, Martin, jak jsi viděl utkání? Tak já bych ten zápas hodnotil pozitivně už z toho směru, že v jakém složení jsme se měli a po jakých problémech, co nás v týdnu potkali, tak si myslím, že mančaf zase o kousek vyrost jako tým. Bohužel soupeř měl svoji kvalitu a my jsme zase nedokázali využít šance, které byly. Z jednoduchých šancí soupeře jsme dostali góly a sami jsme nebyli schopni potrestat. V týmu se objevila řada hráčů, zejména dorostenců. Tak určitě my známe vlastně naše dorostence, víme, co od nich máme čekat. Líbí se mi jejich přístup, že chtějí, prostě mají svůj čas, protože ten přechod z toho dorostu do toho A mužstva je složitější pro někoho víc, pro někoho míň, ale já myslím, že se s nimi pořádají dobře a jejich čas prostě nastane. Po dvou těsných porážkách a teďka prohře s favoritem, nálada je v týmu jaká? Já si myslím, že nálada je stále dobrá, protože nás spíš mrzejí ty dva předchozí zápasy. Tady jsme jeli s tím, že pokusíme nějakým způsobem soupeře pozlobit, což se podařilo, bohužel jsme nedokázali gólově překonat a pak ten výsledek je takový, jaký je. No. Takže za týden z Litolí bude Kopanina slavit vítězství? Já doufám, že jo. Záleží, jak se uzdraví hráči, jak ten tým se podaří dobudovat zpět, aby to mělo trošku hlavu a patu. A já si myslím, že věřím. Stále věříme, že prostě jedno to vítězství musí být, který nám nakopne a pak je to otázka jenom, jak dlouho se na té vítězní vlně podržíme.